Kdo by si nepřál ovace ve stoje? Jsou lidé, kteří musí kvůli tomu přijmout pozvání na pódium na Letnou. No a jsou lidé, kteří prostě přijedou například do Londýna a dostanou standing ovation, tedy ovace ve stoje. Prostě jen za to, že byli brave, tedy stateční, a řekli pravdu někomu a někdy v době, kdy se to nehodilo a někomu, komu se prostě neodporuje. No a takhle prosím vás tady vidí Václava Klause. Pro Brity a pro brexitáře je doslova, jak říkají, on je vlastně symbolem svobody a demokracie, nikoli Václav Havel, což je možná trošku překvapující. Je to trošku nový pohled a tady jsem vám udělala, konečně jsem se dostala k sestřihu do Evropského parlamentu, jak byly tak předvolební meetingů strany. To byl takový sjezd velký, Brexit party, a pozvali si jako překvapení i Václava Klause, prezidenta. Takže prosím vás, tady to máte a trošku jiný pohled na Václava Klause, než asi jak jsme my zvyklí, ale ten náboj, jaký mají brexitáři, ten jim hrozně závidím a já se vám ho snažím právě taky předat. A vy vidíte, že naopak oni berou to, že jim ten náboj tu energii předává i například Václav Klaus. Oni, víte co, já vím, že budete možná překvapení z toho, co uvidíte, ale pro ně, pro Brity, pro brexitáře je jakákoliv zahraniční nějaká podpora, nějaký povzbuzení strašně důležitý, protože oni permanentně jenom slyší bošklepky, že jdou pryč z Evropské unie. Takže proto i to je jeden z důvodů, proč oni vlastně takhle absolutně adorovali, skrz červený koberec vedli Václava Klause. Opravdu se na to podívejte, myslím si, že měli bychom se taky začít zamýšlet nad tím, že věci jsou možná někdy trošku jinak, než jak je vidíme my z Čech. Before we welcome President Klaus to the stage, it's fantastic to have him with us. Let's just see him in action on the video. He was born during the Nazi occupation. He lived during the communist regime. He fought against the EU in order to defend his people and democracy. Some people who take freedom and democracy for granted are not able to understand. I don't need the European unification. Would you be ready to get rid of your government and to create a different government? There was one wonderful, bright, uplifting moment during the Czech presidency. And I am, of course, referring to the visit of Václav Klaus. What a wonderful speech that was. Coming into this chamber and telling a few home truths and pointing out that European parliamentarians and leaders are not listening to the peoples of Europe, at which 200 of you got up and walked out of the room. I definitely try to keep the Czech Republic as a sovereign country, as a free country. Europe needs a radical political process. Brexit needs a Brexit party. It is great that Nigel Farage created one. Please welcome to the stage Václav Klaus. Gentlemen, dear Brexit friends, I am dear Brexit friends, you should, in the forthcoming elections, you should give to all of us, you should give the whole rest of Europe a good example. Many Europeans need it,
and many are waiting for it. Don't disappoint them. I am really glad to be here with you tonight. Thank you very much for your attention. Thank you. Fantastic.